5. října v roce 2002 se utrhla pod vrcholem Shishapangmy, to je 8000 hora, která jako jediná stojí v Tibetu a netvoří hranici s Nepálem, se utrhla desková lavina, jak na ní začalo svítit slunce a mydlila si to dolů do údolí. To se stává na horách často, v Himalájích samozřejmě pořád. Blbý, že na té deskové lavině jsem seděl já a mydlil jsem to dolů. Jo. Zajímavé je, že mě vůbec nenapadlo, že mě jde o život a první myšlenka, jestli ještě nějaká vůbec byla v tom nedostatku kyslíku, byla ta, že už nemusím dál nahoru. Jo. Bylo to asi 100 metrů pod vrcholem a na ten jsem nakonec nevylez. No. Ani nevím, jak jsem se dostal do toho vejškovýho tábora, který stál pár hodin potím. Asi byl při mě Bůh vědomý, jsem, nevím, 3-4 hodiny jsem byl bezvědomý a probudil jsem se až v tom stanu, do kterého jsem se sám dostal. No a za tu cestu, za ten kousek toho letu, jo, se mi, jak bych řekl, rozbřesklo v hlavě a v té vteřině se mi promítl celý můj život a nějakým způsobem se urovnaly věci, které jsem dřív nosil v sobě jako takový chaos trošku. Tak první bylo, kdo jsem, jako jsem muzikant, který už tu dobu měl hodně našlápnutou kariéru za sebou, já nevím, 10 CDček a mezinárodní slávu a ohlas a studium na Berklee College v Americe a i tura po Americe. A nebo jsem ten podnikatel, který v tu dobu taky měl našlápnutou, protože Bonton byl v těch svých heydays, v těch svých nejlepších dnech. A co s tím? Nebo čemu mám dávat přednost? No tak jsem pomaloučku, to už bylo postfaktum, jsem tenhle ten chaos jako inspirovaný tady tou vteřinou toho pádu, jsem jako rozplejtal a začal jsem se ptát teda, který ty čepice jsou ty důležitý, který mám, jo. Tak je tam ta podnikatelská, je tam ta muzikantská, je tam trošku ta lezecká, i když to je spíš o filmy, který tam točím a pro televizi i pro vás. A nebo je to čepice, já taky lítám letadlem svým malým a konmidluju o jachtu a všelijaký ještě. I taky jsem vystudovaný filozof, tak vidíte, že toho mám hodně, ale nebojte se, protože my blíženci, já jsem narozený 22. května, první den blíženců, jsme k tomuhle tomu inklinujeme, jo, že děláme víc věcí a nic neděláme pořádně, takže jsem jedna z těch úkolů, který jsem si dal, taky ty věci nějakým způsobem jako ty blbý odstrčit a nechat jenom dobrý. Ptal jsem se v ten moment, co to, co dělám, spojuje. Jo. A odpověď byla poměrně snadná, i když vám přijde možná podivná. Jo. Ten příklon nebo ten magnetismus těch činností, které dělám, má jednoho společného jmenovatele. A tím je transcendentno. Extatika něco, vystupování ze sebe. Jo. Ten život mně připadá, nebo aspoň pro mě, se zdá být žitej intenzivně a krásně a naplno v ten moment, když ta činnost, kterou dělám, mě jako převyšuje, kdy už ji přestávám kontrolovat. Jo. Já jsem taky třeba závodil na lyžích, jo, tak když jedete rychlejc než 80 km za hodinu, už to nekontrolujete prostě. Když se dostanete do větrného víru v letadle, taky to nekontrolujete. V muzice už to je úplně jasný, tam prostě začíná hudba tam, tak vy to určitě poznáte, každý to pozná, že už se jako ten muzikant přestane myslet na to, co tam má hrát, ale začne to prostě, už je to v rukou něčeho božího, jako něčeho vyššího. My tomu říkáme, že naskočí řetěz nebo naskočí řemen. Jo. Už nemyslíte, jaký tam máte hrát stupnice a akordy, ale najednou se to prostě utrhne a už to je jenom ta muzika. V ten moment ten interpret je jenom jako jakýmsi nástrojem něčeho vyššího, jako to už je jedno, co si tam dosadíte. Takže všechny ty činnosti, asi se zeptáte, jak to je s tím biznisem, jo? To se často, jako, tam to je možná trošku na škodu, jo? Ten romantismus, jako, to není moc dobrý, ale i ten biznis měl v mém případě úžasný momenty. Jo.
O jednom vám povím, jo, protože ty historky vždycky dělají to vystoupení šťavnatější. Jsme natočili první tankový prapor, první film v Československu soukromý, že jo, to byl tankový prapor, Škvorecký, tady někde uvidíte dokonce tu fotku Škvoreckýho tady v té tapetě, která běží za mnou. Tak má být investice učiněná, pak se začne točit a pak se začnou sklízet peníze za film. Bohužel jsme to tak neměli a pak jsem se časem dozvěděl, že ani v Hollywoodu to nebývá normální. Jo. Prostě film se točí a nejsou na něj prachy. Jo. Což se stalo v našem případě a teď přijde ta romantická, jako ta, tam, kde se láme chleba a kde to skutečně začne být ta extáze nebo ta transcendent, jo, protože musíte něčemu věřit a dát se prostě za to a risknout hlavně. Seděli jsme jednu noc a teď jsme počítali, jako a chybělo nám asi 6 milionů, prostě nešlo to dát hromadě. No, ve filmu to 6 milionů není nic, jo. A tak jsme seděli v podzemí našeho krásného domečku na Spořilově, kde tehdy Bonton bydlel a říkali jsme, tak jak na to, a tak bylo nás víc a některý v tu dobu, včetně mě, už jako bydleli ve vlastním domě. A tak říkal ten krůt a tehdy náš ředitel říkal, a já do toho dávám svůj barák, jo. No, tak já jsem musel taky do toho dát. No. To je ta romantika, já už dál nebudu pokračovat. Dopadlo to dobře, film byl udělaný, dneška drží rekord za nejvíc navštěvovaný film stran, tedy počet lidí za jeden rok, přes 3 miliony lidí ho vidělo během roku. Jinak absolutní rekord drží Pyšná princezna. Takže v tom je ta extatika a ta romantika. Teďka možná byste chtěli vidět, jak to jako udělat, aby to dobře dopadlo, nebo co se udělalo dobře, co se udělalo špatně. Ono to vypadá, že tady před váma stojí nějaký úspěšný člověk, ale měli jsme karamboly hrozný. Jo. Jako vzpomeňte jenom na rádio Echo středovlný a na mnoho zmařených investic. Šli jsme do internetu a neuměli jsme to, tak ne všecko bylo dobrý. Investiční fond Trend, mimochodem, taky, ať si to trošku kydnu na hlavu, taky byl nešťastný krok. Ale. No takže, jak na to? Já si myslím, že protože řada z vás by chtěla jako odpověď na to, jako čeká tady dneska nějakou inspiraci ode mě i od jiných významných speakerů. Já si myslím, že je dobrý, když člověk za něčím jako jde a ten motiv není jenom jako komerční a finanční. Jo. Jako někdy může být i ten motiv. Já nejsem člověk, který říká, že peníze jsou zbytečný, naopak, jako, ale zdá se mi, že ten, kdo chce začít kariéru a řekne si, já potřebuji vydělat peníze, jak na to, jo, tak ten jako v tom v mých očích, myslím, daleko nedotáhne. Jo. Spíš to udělá ten, který řekne, a já budu čistit antický sochy, nebo já nevím prostě, co si mám vymyslet za blbost, jo, a prostě půjde za tím, jo, tak ten má v mých očích větší šanci, že to někam dotáhne, protože to už není jenom jakoby plán, ale je to taková, jako, jak se řekne v angličtině, na to má slovo commitment, jo? Že už to není jenom jako záměr, ale je to taková jako vnitřní přesvědčení. Takže jestli můžu rozdávat rady, tak tohle je docela důležitá rada. Druhá rada, a teď jsem zapomněl, kterou jsem tady chtěl ještě rozdat. Jo. Chodil jsem na filozofickou fakultu na přednášky pana profesora Patočky a ten nás naučil několik důležitých věcí. Jedna z nich byla, že je potřeba vésti život. Jsme blízko tomu vašemu heslu tady cestou. Vésti život, vítám ducere. Jo? Vítá je život, vítavíte, ducere je vésti. Vést život znamená ne běžet po té čtyřproudé dálnici, po který v mantinelech proudí davy, jo. Ale sám ten život aktivně jako vědět, co dělám. Jo. Vědět prostě, umět v každém momentě říct, teď chci to a to a dělám to pro to a pro to. Vítám ducere, je strašně zajímavý, strašně důležitý. Myslete na to, je to podmínka toho, to někam jako bych vůbec dotáhnout. Jo. A další taková zajímavé pravidlo je, ne ten, který zvítězí na kolbišti nějakým daným, ať je to biznis nebo cokoliv. Ale ten, který ho nalajnuje, to je vítěz. Jo?
ne to vítězství, to vítězství, ten boj je jenom polemika, jo? Ale to vítězství je to vědomí toho, kde se pohybuju, jo? Kde jsou ty mantinely, kde jsou ty hranice a ty držet, ty jako nalajnovat, takže to je hrozně, hrozně důležitý. Myslím si, že to moje angažmá, tady vidíte, himalajský, to je natáčení seriálu, který poběží od září, České himalajské dobrodružství 2, tak tyhle ty cizí kraje dávají životu strašně důležitý věci. Jo. Prostě nejsem zatím ještě oficiální ambasador Nepálu v Česku, ale skoro tak vypadám, protože moje ježdění do Nepálu a do jiných krajů mě otevřilo oči takovým způsobem, že bych to doporučil každému. Doporučil bych to zejména politikům, jo, protože ty tam teprve vidíte, co je důležitý a co není důležitý. Jo. A myslím si, že trošku dotyku buddhismu je taky není na škodu, protože další otázka bude, když už začnete něco dobře dělat, jako jak být v tom šťastný. Jo. Já myslím, že jedna z podmínek je to, že dělám to, co fakt chci dělat a co mě baví. Jo. V mém případě asi muzika je to první. Druhá je umět to jako dotáhnout do konce podle těch pravidel, které jsem tady řekl. Ale to štěstí závisí na něčem jiným. Jo? To není jenom, to není měřitelný, jak v tom Butánu říkají, že znáte to, ten index toho národního štěstí. To není v tom, kolik vydělám peněz, ale je to v tom vlastním pocitu. Jo? A ten pocit, bohužel, je strašně relativní. Když vám někdo od rána do večera meje hlavu tím, že musíte koupit nový auto a nový, já nevím co, kolo nebo co, že nemůžete mít starý, a vy ho nemáte, to kolo, nebo to auto, nebo letadlo, nebo loď, nebo co, já vím, jachtu, tak jste nešťastný prostě. To je uměle vyvolaná frustrace, která prostě jste, pořád se ženete za tím, abyste ho furt mrkev před váma strkají, že jo? A vy jako chcete pořád po ní, tak to myslím si, že jeden ze základní možnosti, jak být šťastný, jak to štěstí nějakým způsobem přiblížit, je tohle toho se zbavit, jo? Jak jsem říkal, to hřiště si nalajnovat sám, jako sám si říct, kde jsou ty, kam to chci dotáhnout, kde je ten můj, ten cíl a k tomu to svý konání směřovat. A nenechat se prostě zblbnout tím, že musím mít to nebo ono, jo, to je prostě špatně. Takže to je, myslím, buddhismus to má jasně, ten to má zakódovaný v sobě, že tedy neukojená žádost přináší neštěstí, ergo když tu žádost eliminujeme, tak přijde pohoda, štěstí, takhle to je vulgárně a zkrátce všecko řečeno. Jo, ještě mi napadlo, že jste mnozí z vás v takové situace, ve které já jsem se ocitnul a nevěděl jsem, jak z toho dál. Jo. A sice poprvé jsem jel do Nepálu a šel jsem tam točit film a byl jsem v tu dobu, jak bych řekl, online manager Bontonu. Jo. Měli jsme v tu dobu 18 firem, který to všecko prostě od rádií a přes vydavatelský dom, že jo, Bonton, Suprafon, Opus, to všecko vám patřilo, časopisy a já nevím co, knižní dům, Albatros a tak. A teďka já jsem musel odjet, nebo teda jsem měl to puzení, kde jsem od malička snil o tom, že pojedu do těch hor, tak jsem musel vyrazit a teď jsem říkal, to je jasný, vrátím se zpátky jako firma rozkradená, všichni v Argentíně někde prostě. tak co s tím, jo? Tak, no nakonec jsem to teda jako risknul a odjel jsem a jako nejdřív jsem samozřejmě, o tom chci mluvit, o tom rozdělení pravomocí, jo? Až budete někdo z vás podnikat, vy už určitě podnikáte, nebojte se toho, prostě rozdělte to tak, aby kdykoliv, když někdo tam bude chybět, tak ta firma bude furt fungovat. Jo. To je strašně důležitý. No já jsem se vrátil a ono to bylo lepší, než jsem tam se to opouštěl. Jo. Všecko to fungovalo, takže to mě jako povzbudilo. A to je taková věc, kterou vám chci říct, jako a že čas už strašně rychle běží, tak ještě jednu vám řeknu takovou, to je skoro dobrý vtip, ale je to je normálně 100-dolarová rada. Jo. Ve svém podnikání nemluvte svým materským jazykem. Jo, strašně důležitá věc prostě. Na Bontonu byla angličtina jazyk, kterým jsem komunikovalo a všichni ty, kdo vždycky si sedli na ty rady a říkali, no
já to dělám výborně, ale on to dělá špatně. Jo. A teďka jak tu angličtinu, tak tehdy neuměli dobře, vy už ji určitě znáte líp. Jo. Tak tenhle ten bitching, jo, takový to furt to ukazování na ty druhý, že to, ty jsou ty příčiny toho neštěstí, tak to úplně zmizelo. Jo. Každý si to odkecal to svoje, prostě tečka, dvě věty holí a byl pokoj. Prostě. Tak mám napsáno závěr v závorce. Žijeme v době úžasných možností a štěstí čeká, až ho chytem za pačesy. Tak já se klaním.